Čusan, já jsem Daniel Sonian, a.k.a. DSTV, pokud jste tady noví, nezapomeňte mi hodit odběr, ať se dostaneme do konce října na 100 odběrů a vám neujdou žádný takovýhle videa. Každopádně, aby jsme s tímhle videem začali, tak musíme první zajít k Vietnamcům. OK, takže tohle je Moon Drink. Nový drink vytvořený samozřejmě youtuberem Moonem. Kdo by to jen čekal? Každopádně proč já tohle dělám? iPhone 17. Takže dámy a pánové, jak už asi víte, jsem chudej jako kostelní myš a nemám prachy na takovej iPhone, co ani není dostupný. A proto jsem se rozhodl, že když se soutěží o iPhone 17, proč se nezapojit? A navíc jsem Moon Drink ještě ani neměl, protože prostě jsem si nevšiml, že u těch Vietnamců to je. No, každopádně lidi, já jdu udělat taste test první várky, ale jenom těchhle 3, protože ty spodní 3 si vystavím. A jinak budu to dělat za kamerou, protože se nechci odhalit. Takže, originál. 3. Hej, není to špatný. Chuťově je to celkem dobrý. Celkový hodnocení 7 z 10. Další příchuť tady máme jablko. Hej, to je actually dobrý. No, takže. Potom taky nezapomeňme na to, že je to taky mnohem lepší chuť. Aspoň oproti tomu originálu. Každopádně celkový hodnocení bych tomuhle dal 8,5 z 10. Jdeme dál. Třetí a poslední příchuť je tady citron. Takže za mě tahle příchuť je chuťově nejlepší, takže tomuhle celkově dávám 9,5 z 10 a my se můžeme posunout dál. Ale každopádně problém je, že se až moc vykecávám a musíme se už posunout na den 2. Takže máme tady várku číslo 2, což činí dohromady 12 Moon Drinků. Což by znamenalo, že celková cena by byla 360 korun. Já vím, šílený to utratit za youtuberský drink, ale pamatujte, my se tady snažíme vyhrát iPhone 17. Nejenom vypít několik Moon Drinků. Takže už si beru první originál. A nebo taky ne. Berem můj oblíbený citron. OK, takže už tuhle várku asi nechám. No, uvidíme. Jdem se přesunout na gauč, aby jsme zjistili, jestli jsme něco vůbec vyhráli. Jdem na to. OK, takže mám tu načtenou stránku. Mám Moon Drinky, stojící na iPadu z roku 2012. A jdeme zadávat kódy. To bude práce na dlouho. Takže z tohoto citronu jsme dostali XP Boost slevu na herní kredity. OK, takže tenhle bychom měli, to si hážu sem. Takže, co dostaneme z tohoto? Dostali jsme XP Boost slevu na vše. OK, co dostaneme z tohoto jabka? Další XP Boost sleva na vše. Máme tady další citron. Takže dostali jsme XP Boost slevu na herní kredity. Tak, máme tady originálku. A vyhráli jsme XP Boost slevu na vše. Máme tady poslední otevřený drink a to je další originálka, takže jdeme zkusit. A vyhráli jsme Moonshop sleva 5%. Tak teďka otvírám novej. A zadáváme kódy. A vyhráváme XP Boost slevu na herní kredity. Takže otvíráme další, tentokrát je to jabko. Tak a vyhráváme 5% sleva do Moonshopu. Takže jako další tady máme, podíváme si, co to je za příchuť. Další jabko a zadáváme kód. Vyhráli jsme XP Boost slevu na vše. Takže máme tady další citron. A taky je to celkově předposlední drink. Takže zadáváme opět kód. 5% sleva do Moonshopu. Tak a iPad je prázdný a máme tady poslední Moon Drink. Je to originálka a doufejme, že nás tohle nesklame, protože
Pokud jo, tak to vypadá, že příští týden se uvidíme znova u dalšího pokusu. Takže otevírám. Tak, prosím, nesklamej mě. XP Boost, sleva na vše. Dámy a pánové, právě jsem utratil 360 korun naprosto zbytečně. Upřímně ani nevím, co jsem čekal a vzhledem k tomu, že jsem milej, tak vám všechny XP Boost kódy, co jsem dostal, hodím do popisku videa. Každopádně lidi, díky, že jste tohle video sledovali, mý jméno je DSTV a tady to byl aspoň pokus vyhrát iPhone 17. Uvidíme se pravděpodobně další týden, protože já jsem fakt chudý jak kostelní myš, já nemůžu prostě utratit jenom tak 30 000 za mobil. A 360 korun za pití, jo. Takže dámy a pánové, užívejte kódy, co jsem vám hodil teda do popisku. Nezapomeňte mě dát follow na Instač The Real Danysonian. Opět připomínám, že mě můžete hodit odběr, ať se dostaneme konečně na 100 odběrů. Uvidíme se u dalšího videa. Čusan.